New Zealand Story je hra na hrací automaty. Nejen. Já to budu hrát teda na hracích automatech. A je to hra s kuřetem a s lukem. Aspoň myslím. Ale nikdy jsem ji pořádně nehrál, takže teďka si ji pořádně vozkouším. A jsem zvědavý, kam se dostanu. Tak, je to spuštěný. Zoo, plný kuřat. A vyžené nějaký tuleň, nebo co to je? Jo, nepochytal. A já jsem jediný útek. Exit, jo, proč je tamhle to exit? Jo, to je mapa. Aha. Pojď počkat, ono tady všechno po mně jde. Tady ty černoši taky. To si nepamatuju, že by to bylo takhle těžký. Ale já jsem to asi viděl spíš, si to pamatuju spíš z nějakého NESu, nebo z něčeho takového. Tam to vypadalo takový jednodušší. Tohle je nějaký víc barevnější a prokreslenější. Tam jde nějaká tajná chodba. Aha, můžu takhle vysoko až. Co je tohle? Je, oni jdou ke mně. Tamhle nahoře. Co se to tady zjevilo? Au. Ježišmarja, to je na čas. Je, já se nemůžu skrčit ani. Do čeho jsem to vlez? Ježíš, balón. Aha, já myslel, že mě něco sežralo, ale oni mě nezabíjejí, když jsem v balónu. Nesmrtelnej asi. Aaaa, au. Nešlo už se vyhnout. A já mám balón pořád. A já tudy neodjedu, sakra, já musím naspátek. Nějaká bomba, to je asi jenom bonus. Ne, to mi dá jinou zbraň, aha. A sakra, teď jsem si to píchnul. Jau, to je zlá hra. Ježišmarja. Se nestíhnu ani rozkoukat a už zase jsem naživu. Co to tady je za chobotnici divnou? Tam jsou bodáky, to se bojím, i když nemám balón. Šipka dolů. A hele, exit. Hurá. No, strašně rychlý všechno. To už vím, že je zlej tenhle ten. Tak, spat na hlavu, dobrý. Nemůžu do toho zoo. Nemůžu. Hromada věcí, ježíš, se se furt něco odvírá. Něco z toho leze, to chci. Sakra, já mám laser. Počkat, tak... No tak teď by mě zajímala ta druhá verze, protože tam vím, že jsem chodil. No já jsem to nikdy, takhle daleko se nikdy nedostal, takže jako asi jo. Hele, já můžu lítat na kachně. Jo, ono to vede nahoru. Tam neprojedu kachnou. Kůře, který má laser a jezdí... Nebo lítá na kachně, s kachnou. To jsem ještě neviděl. Co to, jo? Ten zlej? Ten by mi to rozbil určitě. Hele, nepřítel jezdí taky na kachně. A, dopravní značka, že mám jít nahoru. No počkat, já z toho musím ale nějak vylíst. Já se tam nedostanu takhle. No. Moment, jak se slejzá z kachny. Pusťte mě dolů. Ha. Jo, jenom dolů dám. Aha. Ne, já se bojím těch bodáků. Já se úplně bojím podívat se, kde mám nějaký životy nebo něco. Tamhle mám nějaký E vpravo. Protože není čas na nic. Co jsem to vyvedl? Něco jsem schodil dolů. Či se tam nepůjdu ani podívat. Ten laser je dobrý, že lítá přes všechny zdi. Ale zase něco schodím. Co je tohle? No, už jsem to zničil. Já myslel, že z toho vypadnou nějaký bonusy a ne přátelé. Ježíš, co to zase mám? Nějakou kouzelnou hůlku. Teď je ze mě mák? Kuřecí mák? No, jsou nějaký divný plošinky, tyhle ty hranatý. Na ty radši nejdu. Ještě by mě to zabilo. Yeah. Ale ty asi nebudou zlí. Ale radši na je nejdu. Tak. No a co s váma? No, mi tady nechali hlavy. Nebo to jsou nějaký ty podvozky. Ne, tak teď to zjistím. No jo, je to zlý. A úplně je to zlý. A totálně konec. Tak já jsem myslel, že je to nějaká mírumilovná hra, podle toho, jak to vypadalo. A kolik jsem nahrál? 33 tisíc. Podívám se jenom, kolik je nahráno v žebříčcích, abych věděl.
Na Rotax máme na prvním místě 366 tisíc, ano, takže o nulu víc jenom, to půjde. A já tam mám 27, takže už jsem se překonal. Tady je vidět, že jsem to vůbec nehrál, že to byl nějaký první pokus. Takže druhý pokus. Jo, takže když budu mít 70 tisíc nebo 200 tisíc, tak dostanu další kuře. No jasně, nahraju 200 tisíc, v pohodě. A tady máme intro, dobře, to přeskočím. No, tady to vypadá strašně zlé. Nepůjdou dolů, dobře, neumějí chodit dolů, umějí chodit jenom nahoru. Ježiš, tady ty porty, které se tady objevují odnikud. To mě trošku znervózňuje. Ale vypadá to, že to půjde naučit, zatím. Tam jsou bodáky, málem jsem to do nich zajel. Čili já asi vystoupím tady. Je to bezpečnější, co tyhle chobotnice. Nevím, jestli to mám sbírat, to jsou asi jenom body, takže já se na to můžu vykašlat. Abych se tady zbytečně nevraždil o to. A hele, první level je pohodička, už jsem v tom skoro profík. A teď ještě ten druhý a dalších X. No, tohle nebylo dobrý, mě trefil ve výskoku. Neblbý, když se za mnou objevěj. Jak spadnul na hlavu. Ten skočí, jsem přesně čekal, ještě jsem uhnul. Předpokládám, že by mě hlavou zabil. Sakra, to ovládání ve vzduchu není úplně nejlepší. Já to můžu jenom tak trošku zbrzdit. Ale to je asi tak všechno. No, já to neotočím, ten pád. Já to jenom zbrzdím. Ještě se tyhle ty padači na hlavu. Ježiši, a je pěkný, jak mě to zasáhlo a já jsem s tím šípem v zádech padal normálně dolů. Počkáno, si to teda vemu. Nějaký medvěd zase na něčem. No, tak teď jsem aspoň zjistil, jestli opravdu mě to zabíjí, no game over, no. Nebo jestli to zabíjí, nebudu se připojovat, teď se dostanu dál, tam bude určitě nějaký boss. Potom se třeba připojím, ale teďka ještě vidím, že na to mám. Tady zatím ten začátek vypadá tak jako normálně. A teď to tady začne, tady se začnou objevovat. Skákat mi na hlavy. Kdybych měl víc hlav, mám sice jednu, takže na hlavu. Jo, chobotnice chtěla utíct, no tak to ne. No, takže tohle je jednoduchý. A jdu do sopky. Tu mapu mi to tam ani nenechá pořádně, abych si to prohlíd. Sakra, medvěd je blbej, nebo co to je? To je nějaký prase. Musím sundat, tak. No, nesmím nechat, aby se tady roztahoval a něco tady vymýšlel. Jak to dopadne špatně. Co to tam hodil? Nějaký tři? Nějakou špónu? Já to chci. No, to bylo ve zdi. Skoč si do toho. Tak. Že někdo poslouchá. A ježiš, padač na hlavu. Pojď dolů. Je, asi jak to, že jsem tím proskočil, tímhle to nemá jít. Sakra, ono to jde. Myslel, že to jde. Ježiš, počkat, ale malinko, můžu skočit, dobře. Myslel, že to jde jenom těma malejma plošinama. Tak tohle jsou taky nějaký jiný. Tam těma to nešlo, těma tvrdejma. Tak, teďka bacha tady na zdi. Ne, ježiš, bacha na zdi, já do ní skočím. A zase game over. To je vražedná zeď tohleto. Znova. Tam se stala nějaká, jo, to už jsem proskočil tou podlahou a to mě rozhodilo, takže to bylo tím. A teď už to půjde. No, tady proskočím normálně. A tady tím, přece už neproskočím, tady tím. Já tím proskočím, aha. Tak já tím jenom neprojdu, ale proskočím hlavou, normálně asi vším. Dobře. Zabiju. A co když si tady prasknu ten balón, jak se dostanu nahoru, to už se tam v životě nedostanu. Prasknu za mě. Hele, chobotnice mě nezabila.
na mě šáhla a nic. Radši to brát nebudu, ještě si zapíchnu hlavou v obodák. Outskland, nebo jak se to jmenuje. Tohle prostředí, počkat. Medvěd. Dostal jsem bomby. Padač na hlavu. Tak, tady neskákat. Bomby jsou docela dobrý. Akorát, že nemají žádný dosah, no. Tak, a je, teď to začne. Doufám, že to asi neskončí hned. Poprvé, když jsem tudy šel, tak jsem vůbec nevěděl, že je to nebezpečí. A krásně jsem to přežil, no. Ale jak člověk vidí, že je to nebezpečný, tak už to nedá. Počkej, tohle to můžu odevřít. Tím bych je na sebe akorát pustil. Co tenhle ten padáč mě tady sleduje? No pojďte, já vás tady zbombím. Hele, špóny mi tam dali. Tak teď uvidím, co jsou ty špóny. No, neuvidím. Možná velký skákání, ne. No tak nevím, co to je. Ono mi to nic nedalo. Ale ze toho ještě někdo. A sakra. Tohle ne. Ježišmarja, ježiši. A žiju. Ale můžu nějak propadnout dolů. Nemůžu. Já tam moc... Co to je? Nebylo to, že mi dochází čas nebo něco? Ježišmarja, kam teď? Exit doleva, no ale tam se bouknu. Já musím zkusit spadnout sem. No, žiju, dobrý. No, menší plošinky mi sem už dát nemůžou. Jsem pod vodou. Sakra. Vylez nahoru. Co to je? Co to dělám? Jak jsem to udělal? A plivu vodu. No to je hezký, já bych potřeboval spíš... spíš jako vyskočit. Což asi nejde, takže já musím tudy vylíst. Tamhle je exit. Ale dole jsou parchanti nějaký. Tam vlí... Ježiši, tohleto, ale ne. Tak, ty tady zmasím, no a snad čeho jsem skočit, no. To byl podvod, že se tam můžu tou hlavou zabít takhle. Ne, tady jich je zase. Všechny bezpečně zabiju, tak. A potom si půjdu v klídku tady nahoru. A je, tady jsou zase bodáky na hlavu. A nový nepřátelé. Radši je hned sejmu, nedám. Pojďte rychle. Jo, vyházíte nahoru. Ježíš, já nemám čas, tady na mě přijde nějaký timeout. Tak leze. Tak jsem se radši zabil sám. Než na ně čekají, jsou tak neschopný, tak jsem jim ukázal, jak se to dělá. Já jsem jim to vzal. A hned jsem to ztratil a hned je po mně. Tohle bude už horší tady. 37 000. O, nevadí, to jsem z toho byl jenom vyjevený, jo. Teď už umím i ten druhý level. Takže, to je. A doufám, že jsem se nepřipojil. Tak, jdeme na to, teď už to bude v klídku. Tamhle Ečko. Co dělá Ečko? A teď nevím, jestli mi to líp střílí. A nebo jestli jenom nevím, co to dělá. No, nevím, ale zdá se mi, že to líp střílí, ale se mi možná jenom zdá. Čekat, tady by měl dát bacha. Já z toho radši vylezu. Chobotnice. Pryč. Tak, to je pohodička. Teďka to bude horší, ale taky by to měla být pohodička docela. Ježiši. Tak to úplně jako takový ňouma, který nic nedělá, jenom si tam sám skáče a já se o něj zabiju dobrovolně úplně. Tak. No, špóny. To asi prostě jenom body, to je škoda, to vypadá jako nějaká zbraň, nebo vysoký skákání, nebo něco takovýho.
Až tam vpravo mám to E, no tak to je blbý, to je blbý. Ale už jsem skákal. Sakra. Tady nikde nevidím životy, asi už žádný nemám, ale. Tak zase, teď už. To měl dát jednoduše, ne? Tady když takhle přeskáču, aha, tak proto to tam je. Musím to úmyslně schodit, zabít je a pak tam teprve jít. A ne jako poprvé, když jsem to hrál, že jsem to prostě proběh nějak haluzoidně. No, takže teď už všechno vím. Počkat, no to, co jsem tam sebral, tak to ještě nevím, to Ečko. Jsem sebral Ečko. Nebo to bude něco na nějaký bonus, že seberu E jako bonus. Většinou se jo, to je to E tamhle vpravo. Extra to bude asi život. Ježíš, ty parchanti, kdybych jim aspoň mohl sestřelit tu střelu. No dobře, tak teďka už vím, že jsou nebezpeční tyhle, sami od sebe. Já myslel, že díl čekají a potom mě až teprve zabijou. Oni se tam střílejí i sami jen tak. Jak se jim zachce. Tak, tady vystoupím. Chobotnice. No ale to jsem sebral Ečko a od té doby jsem už nic jiného nesebral. Už jsem se bál o svoji hlavu teď. No životy, tamhle dole mám kuře, aha, já jsem měl asi vždycky nula životu, tak proto jsem to neviděl. Takže dole mám kuře, to znamená jeden život. Tak, abych potřeboval nějaký další XTRA, abych měl život. Aspoň si myslím, že to tak bude, teda tebe radši zabiju, protože, nebo se o něj zabiju sám. Jestli asi někdo objeví, že jo, nahoře, no jo, už jde. Tak, už dopad na palici. Na ten medvěd, tak. A to ani nezbírám, protože body jsem zavrhnul, tak se s tím nezdržuju. Ale kdyby tam bylo písmeno, to bych si vzal. Tyhle můžu zbombit, to je dobrý, že to ničí na dálku. Sakra. To skákání mě trošku vadí, protože já to v tom vzduchu nemůžu korigovat pořádně. Tak, pojďte všichni na řadu, tak. No, jsou sejmů. Jo, tady je laser, já nevím, jestli si ho mám brát, asi si ho vemu. A teďka jsem tady nějak chaoticky padal, takže tady chaoticky spadnu. To jsem nechtěl úplně až sem teda. A když už se stalo... Nechte mě, ale počkat, ale když půjdu na druhou stranu, tak... Proč mi to tady ukazuje šipku nahoru? Třeba tady bude nějaký písmeno někde. Jsou nějaký vrátka divný. Já na něj skočím. Aha, ono to jezdí. K čemu to je? To mě asi zabije. Radši jdu pryč. Čas, to bych určitě potřeboval, když tady teďka takhle. Jo, oni chtějí, abych šel pořád dál, ale já tam nechci. Já to chci udělat jinak. Co bych šel takhle, tak a mohl si tady lítat. To je dobrý, že jim to můžu sebrat. Ježiš, už je tam zase další. Dobrý je, že jim to sebrat můžu, ale... Ježíš, malem jsem se napíl hlavou. Já jdu zase tudy, protože... Nevím, kam bych tam dolít. A tam by možná bylo nějaký písmeno. Neskákat hlavně. Hlavně neskákat. Zastřelit. Já si teda seberu výjimečně. Tak. No a jelikož tam nahoru doleva byla nějaká cesta divná, tak tam určitě něco bude k sebrání. Když jsem tam nemusel. Já už nemám laser. Já jsem tady uvězněnej. Do prčic. No, mi to trefil do hlavy. Jsem se bál skočit. A ježíš, to je tohleto. Co teď? Počkám, až vylezou. Oni nějaký jedou tentokrát. Minule se tam nějak zasekli. Tak. Teďka mám jejich lítání.
Ježíš, bombardéři. To bych měl asi rychle sejmout. Tak. To vypadá tady. Nejsou se nějaký nebezpečný schody divný. Já tady bych mohl nahoru. Já můžu i tudy? Nemůžu. Musím tady tím... A tady dole je co? T. T. Ale už mi nějak červenalo. To... Ten dopravní prostředek. Doufám, že to nevadí. Ježíš. Dobře. Já to tady takhle pročítuju. Vůbec tam k ním nejdu. Nahoru nebo dolů můžu jít. Tak já půjdu nahoru, protože pak ještě můžu když tak spadnout dolů. Tak tam nejdu, tam se něco jeví, co to je. Co to tam padá? Ježíši. Tak teďka už jenom nahoru. A kočka s něčím. Jdi nahoru, dělej. Ježíš, teď ne. Ale ne. Já jsem se na něho trefit. A když jsem tam byl úplně dobře, ono to tam nešlo. Až když tam vystřelil, tak mě to tam pustilo. Tak ještě jednou to zkusím na ostro a pak se když tak připojím. Jakože to... Já si ty písmena... Zase... Ona to číhá, anebo to byla náhoda, že tam zrovna v tu chvíli zase vystřelil? Přece není normální. Takže mám zase po životě, hned v prvním levelu. Ale vypadá to, že když se mě dotknou, takže mě nezabijou. Radši to moc neskouším, ale párkrát se mi zdálo, že se tak stalo. A nic se mi nestalo. To je dobrý. No, život čtu. A tady to vypadá, že to jde proskakovat nahoru, jestli jsem tam náhodou někudy neměl jít doprava, abych šel potom nahoru a něco tam našel. Bych taky mohl ještě potom proskoumat. A to, že mi sebrali ty zbraně na začátku nového kola, to se mi teda nelíbilo. Jsem byl zvyklý na ty bomby předtím. Jak to, že jsem je teďka nedostal mimochodem. Teď jsem na ně taky zvyklý, že už je mám vždycky. Až na tohohle vosnáče, tady toho nesmím se dotknout. To je jasný. Tak, medvědi, pojďte. Jenom jeden, jo. Ne! Takhle blbě, teď já vím, jak se to má dělat. Opatrně, že jo. Musím jít úplně na kraj, pak skočím sem na kraj, skočím sem na kraj. No, a ne nějaký novoty tam vymýšlet. Tohle odpálím, zabiju je, přeskočím tam, přepadnu tam. Vlastně to jsem nemusel, mohl jsem to obejít horem, ale taky nevadí. No a teďka nemám bomby, ale to je blbý. Pojďte se sem. Oni sem nepůjdou. Ježiš, tak když už se konečně rozhodnu, že se nerozhodnou, já jdu pryč. Tak oni se taky rozhodnou, že jo. To tady je za balón. Aha. Tak asi poletím pryč. Vypadni, sakra, já si tady svobodně lítám. Tady jsem ještě nebyl. Asi tady taky nebudu dlouho. Ale jsou tady nějaký šipky, šipka dolů. A teď se podíváme, co tam je. Tady jsou uvězněný nepřátelé. A jinak nic. A k čemu to jako má být, že tady můžu pozabíjet? To mi něčemu pomůže, nebo co? No, oni na mě budou hodný, to asi těžko potom. Spíš se na mě vypustěj a zabijou mě. No, možná jenom kvůli bodům, no. No, takže nic. To je ještě nebezpečnější, abych to dělal mojí klasickou cestou. Je to v pohodě. Tak já slezu. Já chci vyplivnout vodu. No, tak. Teď jsem spokojený. Nesmím skákat. Zabiju, seberu čas. No. A teďka to bude horší. Kolik mám životů? Nula. Všechno pozabijím. Počkat, že bych si tady nasedl. A sednu.
Ježiši, mně se to tam netrefilo. Ale teďka nemám červený ten skate. Jak to si předtím zčervenalo? No, uvidíme, co se tady bude dít. Já je tam nechám a zdrhnu. Ježiši, rychle pryč. No, dobrý. Já tam prostrčím hlavu, aby mě tam mohlo něco zabít, ale neprojedu tam. To je nespravedlnost. Počkat. Měl bych jít teďka někudy. No, možná neměl. Počkat. Exit je nade mnou teďka. Tady je exit. Jsou tyhle ty divnosti. Vzducholoď. Se tam napíchla. Já to v obědu radši. Je, opatrně. Takhle to v obědu. Něco se tam jevilo. Chobotnice, ta by měla být hodná. Jo, tady mi to ukazuje, takže asi musím se sednout a asi jdu dobře. Sakra, ale já chci úplně jinam. Kam to jdu? Tam je nějaká značka, co je zase za nepřítele tohleto? Nějaký smějící se oheň, nebo co bych to nazval? Ježiš. O, joystick jsem se bral. A já patřil sem dolů. Jak se tam dostanu? Tady mi to ukazuje šipku sem. Tam je nějaký plavání. A tamhle můžu spadnout do té vody, aha, tak já zkusím spadnout. A tohle nevím, jestli mi to ukazuje jako, že tam mám nebo nemám, takže já tam jdu. Je to zelená značka, tak asi že jo. A není to na vzduch někde, tamhle mám vzduch, jasně, že je to na vzduch, tady se nadechnu. Tak. Dobrý, rychle. Sakra, ty bych se taky někde měl, ne, neměl. To bych přežil i tak, tady vylezu. Sejmu ho, kde je ten exit? Hned vedle. Tam asi doskáču tudy. A jsem tam? No, paráda, pokračuju dál. Kolo 1-4, ježíš, boss, asi. Vypadá to bosácky, ale asi není to boss. Jdi pryč. Tak, sebral jsem mu kachnu. Ale s kachnou by se dalo chodit i po vodě. Tady jsou nějaký ninja. Ježišmarja, to je nějaký rychlej. Já jsem sebral ty hvězdice. Zdá se, že mi to nějak ovlivnilo tu kachnu. Nějaká splašená teďka. Kde je exit? Sakra, někde úplně v háji. Dečko, já to nechci. Já chci pryč. Ale oni zčervenali. Já mám šílenou kachnu, sakra. To není dobrý. Ježišmarja, co se to tady děje? Potřebuji nějaký klídek chvíli někde. Tady by se mi hodili bomby, abych všechno mohl zbombit i skrz zeď. Jaj. No, parchant, teda knížka tam nějaká byla zrovna. 45 tisíc. To bylo tím, že se mi splašila kachna. Kdyby byla normální, tak se to nestane. Ještě jednou si to dám normálně. Co jsem to sebral? Už nevím, ale nechci to. A hlavně nechci umřít tady hned na začátku v prvním levelu. Tady ty páprdi s těma... To ukažte se. No jasně, že nestřílej. Oni čekají na mě, až tam přijdu a pak mě zabijou. Nečekal, že jsou tady tak vypočítaví nepřátelé. Tak, tohle to je v pohodě. A možná bych se ani nezabil, kdybych šel úplně nahoru. Tak by jenom prasknul ten balón a bych rovnou spadl dolů. Takže snad by mě to nezabilo, ale zkoušet to teda nebudu. Tak, to byl první úplně v pohodě. Druhý by měl být taky už v pohodě. Tady bych chtěl bomby, ano. Ale minule jsem to udělal bez bomb, takže teďka už to s nima zase nebudu umět. Ale oni jsou dobrý právě, že? Nemusím úplně přesně mířit. Sejme to toho nepřítele na dálku. Tak. Jo, ty parchanty s ním minule sejmul. Já jdu radši pryč, tohle tam nechám, ať si tam blbne, když chce.
Tak, teď tam je oblíbená pasáž. No, stačí jít na to logicky, nedělat blbosti a je to. Tak, zabiju. Tohle to nezabije, že jo, to už jsem zkoušel. To je moc silná zeď. Ale tyhle by to mohlo vykuchat a jestli to nevykuchá teď, tak je to vykuchá až teďka. A jen si hoď a pojď, udělej ty dva kroky. No, vidíš, jak jsi blbej. No, hlavně, že tam machruje. A když si vemu laser, což úplně nevím teda, jestli jsem chtěl. A teďka tady spadnu. A musím se trefit na plošinku a musím to odskočit. Oni proskočili nahoru a zabili se, že spadli na bodáky. To je konečně spravedlnost. A sakra. Konečně spravedlnost, že se zabijí nepřátelé o to, o co já se zabijím. Málo kdy. Sakra, jsem tam vlítnul moc rychle. Další level? Bez smrti. Tady asi tady ta kachna. Hele, nějaký čas? Jsou to body, anebo je to opravdu nějaký čas? Ještě jsem nezjistil, jestli je tady... Jestli mi tady ubejvá čas. Ježiš, tady jsou bodáky. Já myslel, že tady je normální podlaha. Jak to, že tady nevylezli ty nepřátelé teďka? No, tohle není dobrý. Pojďte dolů. Co s tím mám dělat? Já mu můžu ustřelit ten skate. A nebo ho zastřelit. Kra, je vymakaný. Co s tímhle? S tímhle nemůžu nic. Potřeba střílet nahoru. No, konečně je po něm. Já radši to jenom přes tyhle kostičky, tamhle občas je tam něco zlýho. Když dole jsou ty blbci, co střílejí nahoru. Já potřebuji ten jejich skate, abych tam vyletěl, přece tam neprolezu. A ještě oni ke mně přelezu. No, já musím dolů. To je jediná šance. No, jenže oni jim ty skatey bouchly. Sakra. Tak to asi nebude tak nebezpečný, jak to vypadá. Nesmím se toho bát. No, tohle teda. Teda nevím. Ježiš, tam mám v ohně. No teď jsem si je tam hodil, abych neviděl. A tohle myslí vážně. No, teďka já tamhle si budu myslet, že jsem v bezpečí a tam nechtěl. Já tam nechtěl. A on ze zdola mě zabije. Já jsem neměl nabito. No, jste všichni mrtví, tak máte to. I kachna to schytala. Kde je ten exit? Tamhle nahoře. Přesně podle šipky. Vystrčil hlavu a dostal po ní. Něco spadlo na hlavu, no teďka mi zbývá jenom jít dolů. Tohle je blbá zbraň, protože ona má jenom dva projektily a když oni se tam někde zaseknou, tak já jsem bez zbrany. Šipka nahoru. No. Když dejte mi skejta, nějaká Batman kočka. Co to je? No, přímo do díry. Tohle můžu přejít určitě, jo. Malinký skok, malý skok. No, měli skatey. A sakra, dochází mi čas. A potřebuji pryč, a potřebuji pryč. Exit teďka bude vpravo někde. No, tak tenhle mě zrovna dotekem asi zabije. No a všechny životy v háji. To jenom, ne, oni něco nesou a to mě asi zabilo. Mě to pustilo rovnou na hlavu. Tam zase nedoskočím. Sice mi tam ukazuje šipka, já tam nedoskočím. Jak čas? Jak se tady nemůže ani rozkoukat, tak já musím sem někam. Dej mi ten skate, tak? Dej to sem. Jedu. Ne! Ach jo.
Už jsem to skoro měl. Mě tam vyděsil ten čas a nevím, co by se stalo. Tak já jdu zjistit, co se stane. Že bych se chtěl dostat aspoň do druhého světa bez připojení. Já zkusím zjistit teďka. Ne, nebudu to zkoušet. Co se stane, když mi dojde čas. Protože ono se to možná stane i normálně, takže já se tím teďka nebudu zdržovat. Tak. Zase tyhle ty. Už natahoval. No, když tady nebudu mít ten balón na nic, tak se sem... To musí být nějaká jiná cesta ještě. Já bych se nemohl dostat dál. Co tahle chobotnice vůbec dělá? Aha. Dobrý, ne? Dobrý. Už mi to nemusíte ukazovat. Vypadala tak míru milovně. No, teďka se bomby nedostanu, že jo? Dostanu. Ty spadni. No. Zbombit. Všechno. Tak. A tohle je vlastně jednoduchý. Jenom nesmím skákat úplně z kraje plošiny, jinak skočím až do bodáků. Tak dole jsem nechal, jo, on vyjel nahoru. Ale to nevadí. Jsem myslel, že zmizí, když ho nechám za obrazem. Tak pojďte. Už tam byli připravený, jak jsou vycvičený. Tak. Ale on zhebnul. Nechal tam jenom kachnu. No a tady. Tady si vesele spadnu dolů. Tak. To se mi líbí, jak oni se zabijou. Konečně spravedlivá hra. A jdu radši rovnou dál. Tak. Tady objevějí, ale já je hnedka sejmu. Tak, všechny životy mám. A teď jsem v třetím. A ten jsem minule dal nějak úplně zvláštně. Tak, vemu si tady skejta. Co mám dělat? Nahoře bodáky, dole nejsou bodáky. Kolik jich tady vylezlo, pro boha? Ale já mám balón. Mě dali balón, nevím proč. A tyhle ty střílejí jako jenom nahoru. Jo. Au, už nemám balón. A už mám skejta. Ty parchante jeden. Ten bombardér. Medvěd za to nemohl. Ten je normálně normální. Ale ten bombardér za to všechno mohl. Sice mě zabil medvěd, ale s ním jako souhlasím. Tak, jdeme nahoru. A tímhle nemůžu vystrčit hlavu nahoru. Jsem chráněný, mám chráněnou hlavu. A tohle to tady odprásknu. A necháme to bejt. Tady se teda podívám dolů, ale ne, nepodívám se dolů, protože pak musím stejně nahoru. Ježišmarja, asi bych měl začít něco zabíjet. Ne, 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 můj balón. No tak radši můj balón, to mělo trefit a ne mě. Ježiši. Tak ještě jednou to udělám od začátku, ale opravdu naposled a pak se připoju. Jenže já tady po každý dostanu jiný věci, nebo po každý mám něco jiného. Takže si nemůžu to naplánovat přesně. No a tyhle ty prdělové tady zase dělají po každý něco taky jiného. Ale dobrý je, že když aspoň, že když zrovna nic nehážou, tak s nima můžu projít a nic se mi nestane. A tady s tím radši vylezu, protože v tom nejsem vůbec chráněný.
to je první level. Teďka druhý, chci bomby. Tak, dobrý. Poslechli. Tebe zabiju. A už přemýšlím nad tím třetím. Tam musím asi jít pomalejš, všechno vystřílet. A nebo to, nebo naopak jít rychle a prolítnout to k tomu exitu. Tam musím nějak do té vody nebo co. Umři. Taky schytej radši, když bych tě tam mohl nechat. Mohl jsem si vzít jeho skate a tady to proletět. By bylo asi bezpečnější. Ale už to mám nacvičený takhle. Jakože předtím to schytalo. Takhle jsem tady házel bomby a ono to sejmulo na takovou dálku. No, já se nezlobím. Tady mi dají laser. Jo, dali mi laser, já tady skočím dolů. Doufám, že nespadnu do díry. Ne, vyšlo mi to. Laser je dobrý. A tohle není dobrý zase. Že ze strany jsem naboural do zdi. A to mě zaseklo. No. A spadl jsem do budáku. To je škoda. Jako ono, jako život mi to vzalo. No. A tu zbraně, ale tu bych stejně přišel teďka. No, třetí level. Tak, teď se musím snažit. Nemusí skejta. A teď musím sejmout toho parchanta podvodnického tady nahoře. Tak. Všechny, co jsou za mnou, mě nezajímají. Nechám je tam. Ale ono mi to vyšlo. Rychle pryč, než pochopí, že mají udělat ještě krok doprava. Tak. No, teďka nemám chráněnou hlavu, ale zase já tu hlavu můžu prostrčit podlahou, což je blbý, že mě tam může něco zabít. Ale zase díky tomu můžu takhle třeba to obejít a nebo... Ježišmarja, neprasknout ten balón. Že nejsem tak široký. Takže já teďka to vemu tudy. Tady, ne, tudy to nevemu, tady je to moc ubený. A on se tam zabil sám. Zapte se o to tak, všichni se o to pozabijte. Ještě do lidi tak, hodnej. Co je tohle? Radši to zabiju. Ale a nechtěli byste se přestat tady objevovat. Už by stačilo, ne? Jau. On je tady snad nekonečno. Ještě žiju poslední život. Chobotnice, no. Buď hodná. Sakra, tudy neprojedu. Musím se sednout. Radši hopnu dolů. Tak, já si to tady proplavu. Nebudu se nadechovat, protože to vůbec nepotřebuju. Tam nahoře by možná byly nějaký tajný chodby. Tak, a jsem tady. Dobrý, takže čtvrtý. Jenže ztracený životy, no. To asi nepřežiju. Skate, dej to sem. Bombardér. Ten je nejhorší. Ne, nechci tuhle tu kachnu, nebo se mi zase splaší. Nějaký luk. Vemu to horem. Kde je exit? Prčic. No prčic, já jsem tady v pasti. No, co s tímhle? Já žiju, ale nemám skejta. Tu kachnu bych si vzal aspoň. Vystrč palici, tak? Do prčic, já jsem to zničil. Pojď nahoru. Ty tupče. Tady máš džouru, pojď nahoru. Ty jsi blbej. To snad není pravda. Co já tady budu dělat? Já musím teď kvůli němu spadnout dolů. Ježiši. No, kachní nálet.
Já jsem je mohl postřílet ze zdola, ale nechtěl jsem. Já jsem chtěl se střelit ze zhora, abych tu kachnu měl a mohl si ji vzít. Takhle to dopadlo. Tak ještě jednou to udělám od začátku. Abych tam nestratil tak blbě ty životy. Já jsem se připojil, aha. No, tak nevadí, no. Takhle bych spadl dolů a tamhle je balón, no. Takhle bych se zabil a byl by stejně konec, no. A tamhle X. Tenhle ten blboun za to zmoh. Jste objevil nějaký kachny, které tady normálně vůbec nejsou. Hele, E, to už je třetí písmeno tady v jednom levelu. Šipka ukazuje semhle. Jsem nadspu, oni nebudou... Ještě jsem vystoupil a zničilo to ten balón. Ježíš, já jsem myslel, že mám lítání. Klidně jsem si vyskočil. Pryč, rychle za zeď. Ježíšmarja, tady bude boss. Ježíš, co to je? Co to je? Jde to zničit? Jde? To mi moc nepomůže. Je, on žere? On se žral. Já jsem vevnitř. Co to má být? Já mám zabít zevnitř, nebo co? No jo, tak to bylo dobrý. Hele, Rotora, to je podle mě, nebo jak se to jmenovalo. Tyhle ty šneci dělají vůbec něco? No a já jsem se nedostal do druhého světa, jsem se musel připojit, ale to bylo omylem, no. Tyhle nemám rád. Tam jedu něco skáče, něco hnědýho, co neznám. Jo, to je hlava. Hlava medvěda. Tohle je nějaká nová kočka a tady je nějaký nový skate. O, co to je? To je hrozně pomalý. A šneci střílej. Hrozně pomalý a rychle to padá. Já z toho musím vystoupit dolů. Já z toho nevystoupím za letu. Musím přistát a pak teprve. No to je blbost. To ničím. Tady všechny zbombím. Bych potřeboval propadnout a pak bych je chtěl všechny zbombit, když jsou tam také nahromadě pěkně. Ne, to jsem nechtěl laser. To se udělá, já jsem si říkal. Ježíš, já jsem vlez do nějakého blbýho, tam je nepřítel nahoře. Tak. Střílí dole, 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 to je jenom dole. A často. Tak počkat tady. Tak. Proč jsem nešel třeba levem tam, vlevo tam nikdo? Nebyl. Tak to byl zázrak. Nějaký skate divný, ježíš, tank. Tak to je šílenost. To, že mi to došlo. Cizí tanky. Aha, a teďka lítám, já normálně lítám kam chci, ani to nepadá. To je dobrý. To je nejlepší věc, tohleto. Můžu si to vzít? Nemůžu. Teď chce machrovat proti tanku. Je, bombardér. Sakra, já jsem z toho vystoupil a nechtěl, já jsem jenom utíkal. Já si proto jdu. Kde to je? Já jsem si to zničil asi. Ne. Jsem si zničil tank, no a teď mám kachnu. Ona je rozjížděcí, i když není splašená. No, jdu radši dál. Jdu vůbec dobře. Kam já to vůbec jdu? Exit je úplně někde, kdo ví kde. To nikam nevede, tohleto. Je další tanky. Dejte mi ho. Tak. A mám tank. Hehehe. Zase úplně někam blbě. Ještě jsem se vzdal tanku zase nějak. Tady musím ustřílet hlavy, tak mám aspoň tohohle skejta. To já nemůžu najít cestu. A teďka dolů. Že tady žádný dolů není. Nebo hleda, že bych to minul nějak. Tudy jsem přišel, ne?
Jasně, ježíš tanky. Oni s tím naštěstí neumějí zacházet. No takže já opravdu musím sem a tady vlevo dole něco udělat. Třeba se zabít. To nepomohlo, tak něco jiného. Ježíš, oni jsou hrozně výdržný. No ale exit je úplně někde jinde a já potřebuji vletět sem. To bude horší. Tak jedem, co je? Ježíš, já jsem se ani nepřipojil. A tentokrát jsem chtěl. Jsem z toho byl tak vyjevený, že ani nevím, co se dělo. A teď já můžu aspoň zúročit všechny svoje zkušenosti. Tady si vemu písmeno. On už snad dopředu ví. Boomerang blbej se vrací. Že já skočím. A hned už napřahuje. Takže nevím. Nevím, kam v tom levelu. No ale... Co jsem dostal i s tím balónem, to se mi nestává. Tak, tady si vemu bomby. Tohle by teda mělo být taky v pohodě. Třetí by měl být taky v pohodě. Čtvrtý, tam mám trošku rezervy. Co to dělám? Toho tam nechám naživu. Já se dokážu zabít sám, takže k tomu ho vůbec nepotřebuju. Tak. Takže tady to už je v pohodě. Ten medvěd s tím výdržným skejtem je nejhorší. Teda až hned po bomberovi. Protože on strašně vydrží. Jej, já jsem nased na kachnu, ani jsem to nevěděl, že jsem nasedlej. Čekaj, co bych to vzal teďka nějakou normální cestou? Co to? Oni mi to ustřelili pod zadkem. A jdu pryč. Ale nebudu. Tak. No, 0 životů. Ale jsem dál. 1, 3, no. Tady nemůžu čekat, protože tady víme, že mě sejmou do hlavy a já se neumím skrčit. Tady bude bomber, takže já se musím držet tady u vršku a hnedka ho sejmout. Všechno, co se tady objeví. Teďka tady rychle to vzít nahoru, než oni najdou cestu, jakože ji nikdy nenašli ještě. Tak. No, teďka jsou ty skákací mrchy, já je tam nechám. Tak teďka potřebuji prostředkem, tady se začnou objevovat úplně nesmyslně nekonečně krát, takže já se tady s nima nebudu zabývat vůbec. Tebe bych mohl ještě zabít, tak. A teď se musím dostat do té vody, což je tady, se sednou. No, takže tohle je taky jednoduchý, akorát chce vědět kudy a kam. To je dobrý, že se to dá takhle naučit. A tamhle, proč jsou tady ty sloupy nahoru s tou vodou? Nebude tam nějaký bonus, se tam podívám. Třeba život by tady mohl být. Tady, počkat, se potřebuji aspoň nadechnout, když už nic. Musím vystrčit hlavu nahoru. Pak můžu teprve. Tady nic, jo, tak já se ještě podívám do druhého. Tady přece nemůže být jenom tak. Tak už tomu nevěřím, že tady bude nějaký bonus. A to přesně takhle udělali, jo. Řekli si, dáme to až do třetího, ten život, protože on vyzkouší první dva, zjistí, že tam nic není. A sakra. A na další se vykašle a nechá tam ty životy.
Takže jsem dál. Ježiši, tuhle zbraň nemám rád. Jdu do vody radši. Ne, ne, nezabijte mě, X. Já si tady všechno sestřelím. Všechny skatey. Co teď budu dělat? No. Nemusí písmeno. Extra do, jo. Tam nějak nesedí to do. Spadli na hlavu, ale skatey mi nedali. Tohle někam vede. Ty parchanti střílej ty vosnatý koule. No ale já si tam nedostanu bez toho skateu nebo bez balónu. No, tady si zase sestřelím kachny. Nejsem kachnu. Mí prdnul. Ne, takže teďka se budu připojovat. Připojím. Dole bude zřejmě objevený novej, že jo, no jo. Tak já se hnedka zabiju. On to prostě neletí v tom vzduchu. Tady prostředkem spadnu rovně a nemusím tady řešit nějaký blbosti. Tak, vyjedu sem a teďka tady budu marně. Teď jsem měl plný plyn, oni mě stejně sejmuli. Extend tam bude, aha. No já jsem dekodoval ty písmena, no už je zase po mně. Tak znova. No, já se připojím přesně tam, kde jsem skonal. No, co tady s ním? Prostě je zabiju a hotovo. No jasně, ještě mi tady pobízejte, ať spěchám. The end. Ježíši, spašenost jsem sebral. Já jsem koukal na ty písmena, kudy se dají vzít, jestli je potřebuju. Už je nepotřebuju. Teďka nevím, jestli vůbec, jestli nestačí. Ježíši Maria, jsem splašený totálně. Nevím, stačí chvíli přežít jenom. To vypadá. Ona mě pak sežere. Tak. To je dobrý boss. Rotorua. Jsem v části Rotorua. Všechny, co je? Všechny jsem zabil a pak jsem vzal něco, co všechny zabije. Si myslím. Exit je přímo nade mnou, tamhle ho vidím zavřenýho chudáka. Nevím, jestli se náhodou nemá spadnout tady dolů a nějak to díky tomu tam dojít. No, tak já to vemu teda tudy. Tady to bylo taky bezpečnější. No, moc to nevypadá. Je furt lepší než v prostředku, ale tam je X, ale X už mám. Tohle asi nestřílí. Nedal mi kachnu. Na tohle můžu, nemůžu. Na ten květináč. Hele, bomby. To si asi vemu. Tak. Co to? Ta hvězda. Tady je výdržnej skate, jsem si vzal. A teďka, co když půjdu sem? Ne, tak sem nepůjdu vlastně. Sem nechci, vůbec sem nechci, tam nejdu. Tam nevede, to znám. To je sice výdržnej skate, ale... Čas? Mňam? Na mě čekaj. Já neprohodím tady ty vostnatý věci. Já musím podívat dolů. Tady nic není. Co tohle to? Co kdybych se tam šel podívat ručně? No, my to zničili, nebo já jsem si to zničil ještě ke všemu. Jo, já tam můžu proskočit.
Aha, to bude možná ono. Ustřelím ti palici, tak osvobodil jsem kachny. Tady jsem nebyl. Nemusí skejta. Je slepý. No, tudy. Jo, projdu. A myslel, že neprojdu. Kde je exit? Radši jdu pěšky, ačkoliv jsem to chtěl jenom sejmout. Rychle jsem. Tam bylo ext. T. By se mi hodilo, ale nebyla tam žádná cesta a bylo to moc nebezpečný a bál jsem se. No, tady to moc bezpečnější nebude. Au, je po mně. Vezmu to radši co nejvejš. Protože, jak víme, tak nejvejš je nejbezpečnějíc. Sakra. No prčic, a co teď budu dělat? Ježíš, ten na tomhle supermotoru. No jo, dej mi ten supermotor. Nějaký viking. Tak. Sice blbej motor, pomalej, ale jede to. Tady je to, to bych si vzal. Už natahoval. Extend. Takže no jenom. Aha. Tady nějak nikdo není, to se mi nějak nechce zdát. Kde je exit? Ečko, co to? Ježiši. Balón. Balón s Ečkem a vyrojili se z toho samý medvědi. Ne. Ježiš, on mi ustřelil balón pod zadkem a já jsem spadl na jediný bodáky, který tam byly dvakrát. Chci se připojit. No proto. Počkejte, já se tady nemůžu rozkoukat ještě. Já jsem tamhle exit je vpravo, někde dole. Aha, tohle asi neprojedu, možná jsem se toho balónu měl zbavit, bylo by to rychlejší a dokonce je to nutnost. Takže se sestoupím, vylezu, tudy nevylezu. Tudy vylezu, jo. Au, mi to zasek do hlavy, tu sekeru, sakra. To je ten viking zase, vikingská kočka. To snímá sakra. No, je po nich. Hlavně, že tady machrujou, ani to nechci. Ty jejich turbomotory. Ježiš, jak se přes tohle to mám dostat? Já. Tak já ho nemůžu trefit do hlavy a on mě do nohy trefí. No. To jsem moc daleko nedošel teda. Tohle se bojím přeskočit, ale asi to bude bezpečnější, než tady zkoušet to přežít. Tak, nevím, musím zase vodou. No sakra, tohle budou jezdící plošiny dolů. Zase. Zase tam byla značka, že můžu padat dolů, ale nebyla zelená. Tady je těch značek nějak hodně. Nějaký prase, televize. Medvěd. Značka medvěda tam nebyla. Ale mám jeho balón. Jeho výdržný balón. Takže v klídku si to tady přejedu. Tady nevím, jestli se procpu. Samozřejmě se tam neprocpu, sakra. Je, mám jsem si propí hlavu. No, kachna. Dej to sem. Jsem si tohleto. A tady pode mnou má být exit. Tam jsem viděl zrovna nějaký salám nebo co, nebo kiwi. Jsem si to chtěl vzít a radši pryč. Radši. Ježiš, co to bylo? Radši to nechci ani vidět. To hází vohýnky. Zabilo je to. Aha, myslel, možná by to zabilo i mě, ale mě to netrefilo. Už to nevymýšlí, on je tam zabíjí. To asi úplně nechce, ale je tak neschopný, že mi omylem pomáhá.
No, jsem tady, jo. Tak tohle bylo trošku krkolomnější. Zabijeme. Už natahoval. Kde je exit? Vpravo dole. Já stejně nám nemůžu. Vemu to vodou. Ježiš, tady je přemedvědí, no. Já jsem je měl polejt vodou. No jo, to vyzkoušíme. Ale Viking. Pojď sem, tě umeju. Tak jsem spláchnul celý motor. Ečko, to už mám. Já chci to N. Vikingu, pojď. No, nevíš, viď? Bojíš se. Jenže já se bojím nahoru, sakra. A nejen, že se tam bojím. Počkej, ty bys mi mohl dát motor. Dej ho sem. Ježíš, ty jsi tak blbej. Ne. Sakra. No. Tak. To už je bezpečnější trošku. Ještě bych musel odstřelit ty jejich motory. Tak, ještě tenhle druhej. Už jsem tady dost dlouho. Mám takový pocit, že mi bude docházet čas. To vůbec nejede tenhle ten motor. Ještě to vede jinam. Ježiši, co se to tady děje? Že bych vyměnil motor za tohle. Za ten balón, to bude asi lepší. Já jsem nechtěl hlavou do prčic, já jsem chtěl sednout na ten druhej. Tenhle ten byl stejně poškozený. On se tam chytil hlavou. To nikoho netrefilo. Tak. Já jsem si to píchnul. Lítající kočka. Nevím, co dělá, ale hodná určitě nebude. No, tohle bude pěkný taky. Tam nevyskočím, to musím vzít tudy. Sakra. Takhle, takhle, takhle. Tady nahoru by to mohlo jít, a to bych musel pořádně skočit, pak by to možná mohlo jít. Ne, nemohlo, musím sem. Do prčic. Tak tohle bude na dlouho. Tak teď uvidíme ten čas, co dělá, až přijde. No, tady zabiju. No, aspoň jsem sejmul kočku. No, tohle neproskočím, to musím vždycky sem nakonec. Tohle není dobrý, já jsem to přežil. Samou radostí jsem skočil dolů. Tak, ale jsem někde. Ježíš, tady ještě není konec. Zkusím vzít tudy. Tady je to takový hustší. Teď je musím všechny pokosit a dej mi ten motor. Dej to sem. A hurá, mám motor. A jedu. Aha, já musím tudy asi. Do prčic, ne. Tady mi to nepomůže, já tam musím už ručně. Neboli nožně. Oj, hurá. Co to je, nějaká nová zbraň, laser? Já jsem si to zabil. Motor, dejte to sem, všichni umřete a dejte sem motor. Tak, a pryč, pryč odsaď. Ježíš, já už jsem se lekl, že to nikam nevede. Ne. Musím se zbavit motoru. Jen co jsem si ho sehnal. Jaj. No počkat, já tudy nevylezu. To nejde. No to je dobrý, no. Já neumím vylízt z vody, ale takhle. Co s tím? Co s tím budu dělat? A tady mi to ukazuje šipku, že tam mám jít. To je blbý. Já jsem skončil, protože...
sice kachnou. Že to se zabijou? Nebo nezabijou? To se zabijou? Mi tam koukají vlasy. Nezabijou? Aha. Ne, nechte mě. Nechte mě. A žiju. Pryč. Dejte motor do háje. Já to nechci. To byl čas. Dnes budík. Tak už víme, jak vypadá čas. Všechno zabiju. Ne, jdu pryč. Nebudu tam. Tamhle už vidím exit. Tohle mám nějak jako přeskákat, jo. Teď jsou nade mnou nějaký divný. Jak hurry up? Víc jsem teďka umřel. Co to je za sopku? Au. Mě to žere. To se žralo. Proto je tam návnada těch věcí a já je jako blb začnu žrát. Tady se budu muset asi nadechnout. Dejchej. Tak. To no nenajdu snad. Chtěl vidět, jestli tu dělá nějaký efekt, nebo jestli prostě jenom mi přibyde život. No je. To se vypadá nějak komplikovanější trošku. Tohle vypadá, že nestřílí, tohle že jo, ale rychle jsem to proběh. Dolů, tak teď. Tohle nestřílí, tohle to taky ne. Tohle vypadá, že taky ne. Za to tohle. Ne, jsem to málem dohnal ještě. A když se potřeba skrčovat, ono to nejde. Nahoru. Ne, já si tam skáču, jak bych měl radost. Myslím, abych šel vejš. Rychle, dokud blikám. Tak, nevím, kdo to byl, ale hned to schytal. Teď bude dělo úplně dole, že jo? Nebude. Jsem čekal teda kouzradu. Uf. Mě asi nezabíjí ten bonus, co se rozprskne. Ježiši, splašenost jsem si sebral. Sakra, to je opravdu splašenost. Stop. Krát se tady teda stopnu, mezi tím najdu exit. Exit je pode mnou někde. Nevím, jestli teda tudy, tady to asi... Jo, vylezu. Byl tam hrbol, já to vylez. Ježiši, já jsem furt splašenej. To je šílená gravitace, všechno. To nemůžu životě přeskákat, tohleto. Ani nevím, jestli jdu dobře. Ježiš, já to přežil. No, se nedá. No, nic mi nedají. No tak tady to aspoň už jde. Ježiš, kdybych vyskočil se nahoru a šel znova. Šipka sem. Hele, boss. Tanková nějaká ta chobotnice. Au. Když ona celá bliká, já nevím, jestli ji zabijím. Budu dole, když to lítalo nahoru. Je to nějaký celý poblázněný. Jo, ono to lítá po mně. Au. Počkej, tak to budu nahoře. No to poletí po mně a skočím dolů, to nebudou čekat. Už nevyberou. No, už to nevybrali. Nebo vždycky jeden směr. A nebo to takhle všechno zmrazím. No, ale
si teda něco zabijím. Au. Tak to bude horší, tohleto. A se to furt klepe. Já vůbec nepoznám. Teď to bliklo nějak jinak. A jsem vůbec nemohl dávat pozor, protože se snažím tady přežít. No, tak tady asi chvíli strávím. Teď to bliklo. Aha, asi to vidím. Musím do toho chřtánu střílet. Jo, teď to zablikalo. A zase. To nebude. Teď to bude horší. Teď jsem vypadl z rytmu. Jsem doufal, že to úplně neotočej. Tak už jsem zase ve svým. Jo. Tak tady jsem měl obavy, teda. Vajtomo něco. Padám, nemám motor. Kdybych dopadl hned do exitu, to by byla paráda. Ale počkat, můžu tudy, jsem nahoru. Jo, dejte to sem. Medvěde, ne, ty máš výdržný motor. Kdyby ses rozhod. Ježíš bodáky. Kdo to tam dal takhle blbě? Dej to sem. Ale... Sakra, bez něj to sem dej. No, takže znova. Takhle, takhle. Teď si to vemu a teďka jsem svobodný s motorem. S vlastním motorem. Oni lezou další. To už není dobrý. Au. Rychle pryč. Pryč. Sakra, nevím, kde je exit, ale rychle zdrhám pryč. Ne, ne, hned na to daj bodáky. Mám jít nahoru, jo, říkají. Up. Když up, tak já jdu nahoru. Hele, vodopád. Medvědi. Něco mi to rozbilo. Tady bych mohl vylíst. Hele. Tam je... Jasně. Tam vylezu, oni mě zabijou. Já tam nejdu. A já tam musím. Aha. Počkat, nemůžu tudy... Tím vodopádem nemůžu. A co já tady budu dělat? Tak tudy. No, tudy taky ne. Já jsem v pasti. Stej nadechnu. A já musím teda tudy a proskočit nahoru do vody teda. A nebo si tady vzít motor medvědí. To by neměl mít životnost 300? Co je? Já jsem svatý. Já jsem v nebi. Jak to? Já jsem se dostal do nebe. Jak je to možný? Počkat. Proč mají v nebi bodáky, sakra? Svatý nepřátelé, co to je? Kde to jsem? Já myslel, že to je nějaký bonus, ale když jsou tady svatý nepřátelé, tak to asi bonus nebude. Ne, ne, ne. Au. Ale ne. Tam už se nedostanu do nebe nikdy. Jak jsem se tam dostal? Já jsem spadl dolů na nějaký... Nebo co se mi stalo? Ani nevím už. Já půjdu jinudy radši. Tady můžu jít doprava. Tak. Teď jsem chtěl říct, že je to bezpečnější. Ale no. Extend. Haha. Mám další život. Je, to jsem úplně nechtěl sem proskočit. Tak já jdu zase pryč, tak. Musím nahoru. A tamhle jdu. Ne, to je sakra, který mám. Já myslím, že tam je. Tyhle ty medvědy nemám rád, ty mají moc silný motory. Ale já jsem mu to sebral. Já jsem mu to sebral, i když to ještě používal. Počkat, co když se stalo, slezu a seberu mu to. Počkat. Takhle. Pojď sem, medvěde. Přijeď. Ježiš, ty seš tak tupej.
Ještě mi to nič. No tak, máš to. A já nechci za to viset za hlavu. Ježíš, já na to potřebuji nastoupit jako člověk, jako normální kuře, tak. No. Vlastně, objev se za mnou a hned mě odpráv. No. Tady vítej s tankem. Nechte mě, asi tady sbírám míru milovně jabka, nebo co to je, to nejsou jabka. Něco si tady sbírám prostě. Oni mě kvůli tomu ještě chtějí vraždit, dolevo mám jít. Hele, tady je něco svatýho zase. Pořád doleva. A? Zajatec. No, tak do nebe už se nepodívám. To je hezká grafika. Knížka všechno odpráskne. Aha. Ale tohle mají být ty jeskyně nějaký. To nevypadá jako jeskyně. Dejte mi tu slepici. Já nemám pohon. A teď nemůžu nic dělat bez pohonu. No tenhle blbej. No ale aspoň Viking mi něco dal. No. Počkat, tohle si taky vemu. No, lepší než nic, ale... Ježíši, zase se něco za mnou objeví a hned mě to zabije. Jdu pryč. Tady nebudu ani minutu. Skachnou, tady něco vymýšlej. Tak. Ježíš, on tam byl bodák. Proto, abych tam neprošel s míčem. Amida Meiro, co to znamená? Já myslím, že to znamená smrt, ale evidentně asi ne. Ale já mám jít doprava. Já jdu dobře. No počkat, já zase nemám pohon. Ne, tyhle ty tvrdý. Počkat, já ti to ukradnu ze spoda. Já jsem ho přeskočil. Uhum. Tak tudy to úplně nepůjde, ale takhle. Ale zapomněli jste tady kus teleportu. Já jsem v nějaký blbý části. Já jsem potřeboval jeho motor. Já jsem musel vyskočit, no. Hele, už jsem zase svatej. Po druhý v nebi. Za takovou chvíli. Takže musím tudy. Nespadne mi to na hlavu, že ne? Tak. Tady malý skůčky. Tady se budou objevat znovu, já si na ně počkám. Zabiju je a pak teprve jdu. Tak, ježíš, oni jdou znovu. A zase. Štačilo. Tak, ne. Tak, tohle potřebuji rychle proskákat. Co to je? To byl nějaký bug, ne? Tak. Ježišmarja, tomuhle říkají nebe. Jestli to takhle vypadá v nebi, tak teda nevím. Ty bodáky dole. Víš, to nikam nevede. To tady je nějaký svatý člověk. Tyky se spolčil s někým. Dlouho spal. Teplý slunce. Ale nebe mělo východ do podzemí. Game over. Co to mělo být? To jsem nějak nepobral. Dejte mi motor. Asi tenhle ten vikingský sakra. Hele. Jdu sem, to si vemu a jedu. Kde je exit? Vpravo. Tak já půjdu takhle úplně popravou. Tak. Ne jako, že udělám popravu s někým, ale já můžu střet skrz zeď. Což mě je na nic. Ne, já jsem se tam netrefil. On se do mě trefí, to nechci. Naváděcí ježek, nebo co to je.
Musím jít doprava, ale proto musím jít doleva, no. Když tenhle motor vůbec nejede, co to ty Vikingové mají? Tak a jdu. Tak. A teď já nepadat dolů. Amida Meiro, to nechci. Kdyby to byla Amiga, neřeknu, ale... Tak a tady určitě už můžu. Je. Yeah. Naštěstí jsou ty bodáky v obráceně. Už jsem selek. A tady je docela bezpečno, nic se tady neobjevuje. Proč já to říkám, když vím, že co řeknu, to se splní. Já mám kachnu, ale nevidím přes mapu, se přes sebe potom teď se tady napíchnu. Ježíš, ona mi bouchla. A co tady? Já tam opravdu musím nějak vyklíčkovat. Asi tím předposledním, tady. Počkat, podívám se, kam to vede. Ne, já se tam dostanu i tudy. Ale tudy nechci, tady mi bouchne kachna. Tudy. Bude bezpečnější. Ježek se mi tam objeví za zádama. Ježku blbej. No teď jsem zahnul blbě kvůli němu. Ještě mi dali kachnu. He he, bouchnul ti balón. Ne, dolů. Mazej dolů, on se tam dají naschvál, tam dají ten stupínek, abych se tam netrefil. Tak, konečně. No a jsem úplně na druhé straně. Nejsem náhodou úplně na začátku. Nebo nějaký povědomí. Jo, tady je nějaký východ. To se mi nějak nezdá celý, je to nějaký divný, ale asi jo. Asi jdu správně. Tak. Jasně, jaká tam má tady. Doprava, doprava. Je. A přesedlal jsem na jiný skate. Tady to nikam nevede. Opravdu musím tudy, doufám, že už tam na mě nečíhá zase. To zkusím obět, než abych se tam hodinu trefoval do té děury. Nahoru nebo dolů, tak jdu radši nahoru. Dolů spadnout umím vždycky. Aha, já jsem došel nahoru jenom proto, abych šel zase dolů. Nevadí. A teďka kam? Abych řekl, že nahoru. A to je šipka dolů. Do prčic. Já se musím nadechnout. Dýcháš? Dýcháš. Dobrý. Tak se nadechnu a zase musím tu celou cestu nahoru, protože jsem šel samozřejmě blbě. Ten dech docela rychle ubejhá. Tady se nadechnu znova. Tady měla být značka, že mám jít nahoru. Tak. Tady už někde musí být ten zajatec. Můžu tady to proskočit? Můžu. Ježíš, čas. Čas si nech mě. Jsem ještě mohl utíkat. Já myslel, že jde přímo, že je naváděcí na mě. On je, ale tak jako ne úplně. Tady jsem mohl ještě chvíli utíkat. Bych to proskočil, ale asi by mi to stejně nepomohlo. Jsi zlej nebo nejsi ty? Asi si, když jdeš zabít. Když zase nahoru musím. Ta kočka, nevím, co tam vymýšlí. Ha, zajatec, mám to. Tak to byl velký level, šílený docela. 3-3. Exit je hned tamhle nahoře. Je, nejdu tam. Ani se tam nejdu koukat, stejně bych tam nemohl, že jo? Tady jsou jeskyně, tady už to chápu. Dej se motor, medvěde. Tak, asi nejde. Sednu a jedu. Počká, tohle nikam nevede. Stop, no jasně. Cedule stop. A je až na konci chodby. Sakra, bych si měl dát ten balon na hlavu, abych se nenapích. Ježiši. Takhle.
Trošku jsem ho poškodil. Au! Já to asi sundám, to bude bezpečnější. Tak, teď se svezu hezky pomalinku dolů. Tady bych měl asi přeskočit. Kde je exit? Asi jo. Se úplně nechce tady skákat do takové vejšky. A nejsou tady nepřátelé, tak je to v pohodě. Teď jsem to vyslovil, takže by tady měli hned bejt. Nic jo. Je to zvláštní. Doprava. Ne, mě ujela noha. Ne. Dejte mi skejta. Tak daleko. Ne, já nechtěl být na skejtu ještě. Já jsem chtěl být na té plošince a pak na něj nastoupit teprve. Já jsem nezapnul plyn. Jsem spat hned. Tak teď už jsem s tím počítal, že na to hned naskočím. Se tenhle ježek. Stůj, já tě můžu zabít aspoň. Tak tudy. Takový bludiště. Jau. Tak když mě nezabije rovnou, tak mě hodí na budáky. A teď už budu vědět, že se tady objeví. A zabiju je já. Tak. Ale já nepotřebuju balón. Já mám svůj. No, to jsem přesně čekal. Teď už potřebuju. Medvědi, pojďte. Já vám to ukradnu. Tak. A ty bys mohl jít do háje. Tak. Doufám, že se tam teďka neobjeví ten bombardér. Objeví. No tak jak tohle mám přežít, to nevím. Čo mi to hodí hned do hlavy. Možná jsem měl takhle na jedné straně bejt, on mi to na mě hodil a já bych uhnul na druhou stranu. No, sice tam není žádný místo, ale asi jediná možnost. Au. On se to odráží od těch stěn, no. Jsem se odrazil od stropu. Tak. Dolů. Tady se cestou nadechnu. Říkám, že se nadechnu, dechej. Tamhle je něco zase zabijáckýho, to už jsem viděl, ale nevím, co to dělá, takže to radši obejdu. Asi jenom se toho nesmím dotknout, to není tam to žrací. Dochází mi vzduch. Dobrý. A teď je tady musím všechny zkosit. Tady nikdo nebyl. Medvědi, chcete, abych vám ukradl balón? Ty parchante jeden. Tak. Žiju. Jak to? Ježiši Maria, dej mi skejta. On ho hodil na bodáky. To je tupec. Co já tady budu dělat teďka? Ale oni nemůžou střílet do strany, že jo? Jsou docela bezbraní. Ale vás tady nechci už, sakra. Mám svůj balón a jdu. No, jenže to je na pixel přesně. Jinak mi to praskne a je po mně. Tak, hoda, jsem tady. Já tam nechám bejt, protože není čas. No, to bylo dobrý teda. Jak to tady mám přežít, když tamhle ten mě bombarduje a dva medvědi po mě jdou? No, já se tam nedostanu. A už jdu zase do nebe. A tam mi vysvětlete, proč... Jo, já možná nevím teda. Jako, co tady mám dělat? Jo, nabrat si nějaký body. Abych když tak si získal život, jo, to je přece blbost.
No a jinám se dát jít nedá. Au. Game over, no. A stejně by byl game over. Tam tak já nevím, co to má znamenat. Kam je to? Ježiši, já jsem na začátku. To si dělají srandu, ne? Jo, takže to je jako naschvál. To není. Protože kdybych nebyl v nebi, tak se normálně připojím tam, kde jsem byl. To je možná, že když umřu a jsem u konce, to je blbost. Takže mě to hodí do nebe, abych šel potom od začátku. To je nesmyslné. A půjdu tudy. A tudy jsem šel i minule. Jo, a tam to je slepá chodba, teď to vím. Tady je cedule. No. To se pouchlo. Takže by to bylo takový falešný nebe. A co když nepůjdu teďka tudy? Ale půjdu spodem. Tak mě hnedka zabijou. Mhm. No a teď se připojím a jsem tady. No. A když jdu do nebe, jak se připojím a můžu jít zase od jak živa. Od začátku. Tistou kachnou někam. Nebo mi dej, tak to taky dobrý. Jo, jo, tak tady si vemu jenom tyhle ty bonusy. Tady musím se sednout a jít pěšo. Mhm. Tak to bylo jenom kvůli těm písmenům. Tady chvíli nic nebude. Je to míru milovný. Tady, co to mělo znamenat? Skočím dolů. Tohle jsem minule neudělal. Ale skončil jsem na stejném místě stejně. No, teď mi to vyšlo. Jo, takhle. Já když mám tenhle pevný balón, tak tady tomu nevadí. No. No, ale když nemám, tak to musím udělat tak, jak jsem říkal, a to mi nevyšlo, do prčic. Tak hezky mi to šlo. Seberu ti balón a zabiješ mě. Tak jednoho zastřelím. A druhýmu seberu balón. Tak. Ale já ho potřebuji na hlavě. To neudělám. Takhle. A jdu pryč. Teď nebudu. No a teďka tam si nějak přežil bych to. Tak. Dobrý. Ani mě to netrefilo. No, radši se toho zbavím. Ne, nezbavím. Tak. A jdu. Že by pořád přemýšlím nad tím nebem, jestli je to tak zákeřný. Půjdeš do nebe, aha, na konci stejně ti to řekne, máš smůlu. A pak ještě navíc kvůli tomu je to naprd, že musím to jít celý znova. Jenže to neovlivním, oni mě do nebe vemou, ať chci nebo nechci. Ne? Medvědi, pojď, dej to sem, prosím tě, s tím neumíš. Počkejte. Medvěde, já jsem se na to nasál, ale to neplatí. Já jsem skákal jenom rovně nahoru, to mi nemělo nic udělat. Já jsem se nasál na ten... A ten míč, jo. Tak. Ne? No, to je přesně ono. Jak se to odráží, tak nemůžu jet rychle. Musím takhle tady to... Až se to uklidní a pak teprv. Tak. Kolik mám životů? Jeden. Exit je tady nahoře. Tam zkusím proběhnout. Tak kdybych ho zastřelil, tak bych tam měl. Jo, jsem tam. Hurá. Nejsem skejta.
jsem chtěl sice tamto, ale... Puste mě, zahoď to, sakra. Tak, já to nechci. Jo, tankem, tak, a už je to moje. Jenže já to tady zase musím zahodit, no to je škoda. Jo, takže tohle je level, kde musím všechno takhle prolejzat. A ty tady máš vystrčenou hlavu, už ji nemáš. No, balon si tam nech, protože tady ho ani nepotřebuju, skočím dolů a jdu. Jsem pořád na začátečnický obrazovce. A je. Toho nemůžu nějak trefit. Až doteď. Já jsem ho netrefil, doprčit pryč. Ečko. Já mám Ečko pětkrát, Xko dvakrát, ono se to takhle sčítá, tak to vidím prvně. Většinou, když seberu Ečko a pak ho seberu po druhý, tak už nic. To je dobrý. To nevím, jestli jsem měl skákat úplně se nahoru. Jo, takže tady mě spláchnul ten... To netrefím. A mě to spláchne vždycky. Ten vodopád. Au, vždyť jsem jenom vystrčil hlavu z vody. Co to je? No, tyhle ty bombardiáci. Lítající kočka, ta je celkem hodná. Ta si tam jenom tak breakuje. Asi jsem měl jít spodem. Asi jo, přežil bych to. Možná, deal. Nula kreditu. Musím přiházet. Ne. Tak jo. A je, zase tady to přeskakování. Já jsem myslel, že to už nedám. Tak jsem to... No to určitě to má nějakou velkou držku. Víc jsem byl 10 metrů od toho. Aha, tady to stejně nikam nevede. Cože? A proč jako mi to... Co to? Dej to sem, neumístím. Tak já jedu. Ne! Jak to, že mě vždycky trefí? To je nějaký zákon, nebo jak je to možný, Ježiši. Jo, to je proto, já to tady mám takhle obcházet, protože když spadnu dolů, tak už mám smůlu. Ten motor asi nejde zničit, ten vikingskej. A není jich tady nějak trošku moc. Co s tím mám asi dělat? Rychle, to nejede. No, mě to zabije, no. Já nevyjedu tady nahoru, no. Tady vikingský motory. Ještě vůbec nikam ani nemíří. Co to je zabít? Hele, to jsem ještě neměl. Moment. Že mě musí zabít. Tam byl speciální motor, ten jsem ještě neměl nikdy. A co tenhle? No, jenže já mám svůj, sakra, na to nenastoupím. No, to bych na to nenastoupil stejně. Tak to je zbytečný, tady litovat. Tak zase do vody. A tamhle je zavřený. A pak bude určitě už boss. Tady se nadechnu. Já tady umírám vzduchem a ještě mě to tam zapíná čas. Nebo varuje. Pod vodou ani nemůžu střílet. Jsem bezbraný kuře úplně. No, tady mě nacucne. Ježišmar, já úplně jsem nechtěl takhle tudy čas. Mně ještě dojde vzduch, ne? Ne, došel mi čas. Takže tady dolů. Zapte mě okamžitě. Já nechci do nebe.
No proto. Kočka. Tak. Nebyl jsem tady náhodou už. Tady už byl. Teď já jdu dokola zase znova. Se někde blbě uhnul nebo něco. Ale mě to ukazuje, že mám jít doleva. A tady nahoru. Tady chodím blbě. Vikingu, dej to sem, když to stojí za prd, tak si to vyzkouším. Tady pojedu podle cedule nahoru. Nejde nějak zapnout turbo, když je to obří motor. Tak já z toho sesednu. Tak. Už zase čas, Ježíši Maria. Nech mě. No. No a hnedka mě to bude varovat, že nemám čas, že jo. Tentokrát ne, jo. No tady je vězeň. Tady z té strany to vůbec k němu nejde. Hej. No a tam mě zase dožene čas. Takže to musí jít jenom zleva. No, tady je cesta. Takový prokreslený pozadí, co tam... Že nějaký držky dělají. Jsem mu to sebral, ani neví jak. Já teda taky ne. Ježek blbej, no a čas. Ježek a čas. Game over. Nechci do nebe. Dobře. Co je? Ježíš čas? Teda boss? Nějaká matrioška. Se střelit tu raketu nemůžu. Aha. Tak o to bude horší. Ale ne. Já tam můžu lítat s tím balonem, nebo mi ho seberou? Mě ho seberou, ne? Neseberou. Aha. Jo, to jsem přesně čekal, že ho to zabijí, jenom když má odevřenou papulou. To by nemělo být tak strašný. Jako když mám balón. No, tak pojď. Ježíši Maria, dítě je tak hodnej. Stačí jenom vytrvat. Ježka to sejmulo. No, nic jsem byl tak hezky naštelovaný, ale ty rakety mi to zablokovaly. Sakra, teď jsem trošku riskoval, ono než to zabere, ten balón, tak to chvíli trvá, málem jsem to nevytáhl. No, konečně. Tak tohle bylo celkem v pohodě. Straight Cook, to je nějaký ostrůvek. To nevypadá jako ostrůvek tohleto. Dej sem skejta, medvěde. Tak. Ježíš Viking, tady je všechno. Tak tady už to zase začíná. Je. Co to je za Titanic? To je udělaný, jakože ty vostny jsou kouř z toho, z té lodě. Já nevím, kam mám jet, ale. Já musím do vody. Jsem právě úplně nechtěl. Tady. Tady mi neukazují ukazatele, sakra. Tady se nadechnu. Takže musím doprava. Asi jsem se měl nadechnout. To asi nebylo dobrý, ale tady je taky vzduch. Tak.
Exit je úplně na druhé straně dole. Takový tichý level. Tam jsou nějaký zlověstný bubliny. Se mi vůbec nechce líbit. Takže na ně nejdu. Já to vemu tudy. Tady je lodička. Aha, tudy to nevemu. Tak musím přes zlověstný bubliny. Oni nic nedělají. Určitě něco dělají, ty nejsou hodný. Radši to zkoušet nebudu. Jo, to mě jenom nadneslo. Hele, to si vemu. Čekat. Moc jim nevěřím, těm bublinám, ale nezabili mě. Tak podle šipek nahoru, vezmu to tady přes vzduch. Tamhle si vemu X-ko, budu mít trojitý. Ne, skákat ne. Tady si vemu Ečko za 6. Tak. Nadechneme a doleva. Trošku jsem se bál. Co je tohleto? Nějaký šaháč. To tam mám projít, jo. Asi jo, proto to tam dávají. To nestihnu tady to proplavat tady tudy. Musím nějaký jinudy, třeba horem. Tam horem bych si to dokázal představit. Tady se na to nadechnu. A dojde mi čas. Takhle dolů. Tak. Ono to nikam nevede. Já tam vůbec nemusel. Já se udusím. Ne. Ach jo, došel mi vzduch. Tak ono se tam nemuselo vůbec. Ještě se to na mě směje zlomyslně. No, to je se mohl jít normálně takhle sem. Hotovo. Takže jdeme doprava. Tady je zase ten Titanic. Rychle pryč. Zase je dobrý, že pod vodou aspoň neotravujou ty medvědi. A všechny ostatní havěti na těch skejtech. Jo, bubliny jenom překážejí. No. Dochází mi kyslík. Už jsem byl u něj, už jsem to měl na dosah. Se nadechnu ještě, ne, nebo jo, nadechnu se teď. No nevím, co tam chcete vymýšlet, medvědi, já vás tady poleju. A teďka doprava. A šahač. Tady se nadechnu. A kde je exit? Vpravo nahoře. Tady je to bezpečný pod vodou. Já tady se teda taky nadechnu radši. Žádný medvědi, nic. Nic mě tady nebombarduje. Klídek. No, žádný vikingové. No, to nechci radši. Tady mám jít nahoru. Já na to potřebuji novej skate. Tenhle vikingskej s tím to nejde. Ježíš, já potřebuji nahoru, na Titanic, jak se tam dostanu. To je dobrý teda. No. Ne, oni mě poslali do nebe, ale to ne. Ale, hele, nový nebe. Možná, když se dostanu na konec nebe, tak se můžu připojit tam, kde jsem byl, ale pochybuju. Tohle vypadá hezčí. Tohle nikam nevede. Tady nejsou nepřátelé. A sakra, jsem se radši zabil, když jsem ho viděl. No, game over. A
celý level znova. To by úplně nevadilo, spíš by vadilo to, že nevím kudy kam. Tady můžu i doprava, jo. Tak já půjdu doleva. Proč jsem to měnil? Jsem zvědavej, co se stane. Se stane to, že to jenom obejdu další cestou, určitě. Tady jsou bubliny. A ještě se tady dusím. A šahač je tady. Proč jsem to zkoušel jinudy? Toho šahače nepřejedu. Co s ním mám asi dělat? Aha. On mě nezabíjí tím chapadlem. On se pak rozprskne. A to mě zabije teprv. Takže tudy. Tady se nadechnu. Teďka doprava. Žádní na mě, no. A radši ani nechce. Počkat, dechání. Tak doleva. Jo, a tady jsem skončil. Jo, já musím... Tak kde jste? No, já ho musím sfouknout bez té kachny. Tak. Já na to nenasednu. No, tak to teda nevím, tady mám turbo. Tak to nevím teda, co tady mám dělat. Když na loď nevylezu a na nic jiného nenasednu, jenom je můžu zabít. Ten motor tady sice nechá, ale já na něj nevlezu. Hele, kachnu mám. Jděte pryč všichni. No, druhý motor jsem měl. To se nejde, že jich tady 150. Ne, zase mě pošlou do nebe, ježiš, já nechci už do nebe. Ale chci se dostat na konec toho nebe, abych si ověřil, že je to úplně na prd. A co když tady mi dojde čas, tak za mnou přijde ďábel do nebe s tím budíkem. No, netrefím, jasně. Aspoň tu, ten krápník, co nese, jsem uměl sestřelit, když už ne jeho. No, takže zase od začátku. Pak to už nevypadá tak přívětivě. Hlavně to nejhorší na tom je to nebe. Mě zajímalo, proč? Proč by jako, jestli je to tam úmyslně, proč by chtěli? On bych se tam nemohl připojit. A navíc, proč je to udělané tak blbě? Že já z té vody nemůžu pořádně nasednout, anebo i když můžu, tak je jich tam tolik, že prostě nemůžu. Mi to nedovolej. Já potřebuji zabít je a pak nasednout na motor, jenže já si ten motor zabiju. No, tamhle to je. Co když tam nepolezu a vemu to tady pod doleva? A
třeba to jde úplně obejít. A zbytečně to obejít nejde, no. Sakra. Já musím tamhle nahoru, jak je napsáno UP, a tam vyskočit, no. Jenže tam se dostanu jenom s motorem. A než skočím dolů, tak chci motor, a to nejde. Oni se tam neobjeví. Oni se tam objeví, až když tam budu. To si aspoň myslím teda. Tak co, objevíte se tady? Hele. Sakra mi do hlavy, ale teď bych mohl mít... Jak to, že nemám balón? Tak, mám to a rychle. Rychle. Jsem tady. Moje jediná šance v životě. Ne, nacucávej mě. Žiju. No tam nevylezu. No tady se hvězdice, nebo co to je? Cars. Už se dusím. Já jsem se tam netrefil, zase jsem se o pixel. No, a teď jdu do nebe, že jo? Naštěstí ne. Zase další záhada, jak tady... Jo, tady musím stát a získat další motor. Pojď sem, medvěde, dej to sem. Zapni plyn. Vypni to, jdu pryč. Ježek. Všechny potřebuji pokosit i toho ježka hlavně. Tady. Knížka. Jo, dobrý. A moment. Mě zase chcíplo všechno. Já tady mám motor jeden. Ne. Ježi, ten blbec. Nechci do nebe. Mají štěstí. Já tam v klídku vyjedu. Tak, nechám je tady blbnout. Tam už je konec. No. No teda nevím, jak tohle to se má dělat na jeden život. To si úplně nedokážu představit. Co je? Co se děje? Jako další level, to vypadá jako úplně stejně. Rychle pryč. Pryč, neřešit a pryč. Tady bude dýchání. Tamhle jsou Ečka, Xka. Já potřebuji Ečka. Ne. Jo, ale jiný. Asi. Tyhle ty červený mám. No, tam se zase nedostanu, že jo. No, to bych tady musel ukrát kachnu. Hele, se by to povedlo. Ježíš, já to ani nevyzbírám, hned se tam něco objeví a zabije mě to. To je nějaká myš nebo co? Takový městečko. Taková terárie úplně. Doleva půjdu, nechci dolů, už nechci do vody. Je tam málo vzduchu, no tak stejně musím dolů, jak tak koukám. A všude to ukazuje dolů, kde je exit. Tady někde, tak půjdu sem. Tak to je blbě. Tak a nedával jsem pozor, takže zkusím to tady. A jinam ani nemůžu, tady to už nepřelezu. Vím, že ten druhý byl taky na prd. Tenhle ten třetí vchod. Ale zajatec. Už ho vidím. Že to bude zase cesta přes celý level, než se tam zase dostanu. Nebude. Ale budu zase muset schánět motor. Dejchej. No tak já tam vystrkuju zobák, abych se nadechnul a oni mě do něj trefějí hnedka. Tak a jedu. Je to nebezpečný. Já myslím, že už tam jenom prosvištím a je to. A ono ne. Malem jsem tam naboural znova.
tam prosvištím jenom takhle sem a sem a je to, ne, no, je to úplně v klidu. 4-4. Mhm, to bylo zajímavé. Tenhle ten bumerančník. Dobrý, no. Motor nemám. Měl jsem ho tady připravený, že jsem si ho sestřelil. Zase tenhle vikingský, to je strašný. To je strašný zařízení tohleto. Ty odpál, mě tady otravuješ. Jak já to mám asi udělat? Musím trošku přiholit hlavu. Kam jsem se to sakra dostal? Jsem zase na začátku, ne? Musí menší motor. No, kde to jsem? Nemůžu být na začátku. To je přece blbost, ježíš, mě to... Já se tam netrefil. To je na pixel všechno přesně. Tak se tam netrefím zase. Tady se musím narovnat ke zdi, podle mě. Tak, a teď jedu. No a teďka tady musím zase ručně, ale... Tady už zase můžu nastartovat motor. Ale s tímhle jsem nejezdil ještě, tak na to nasednu. Tak, ha, to je Baba Yaga stroj, tohleto. Jak z Mrazíka, akorát tam má ještě ostatní koule přidělený. No, akorát, že... To taky moc vysoký, s tím neprojedu. Tady ten medvědí bych potřeboval. Kruci. Co teď budu dělat? A jo, protáhnu se taky. A radši bych si vzal ten. Jak to, že jsem umřel? Já jsem se zabil o ty vostny. O svůj motor jsem se zabil. Tady nemám ani šipky, jestli nahoru nebo dolů. Tak je to vyřešený. Nahoru a dolů a po mně. Tak jako tady do toho dávají ještě nepřátelé, to jim přijde, co to tam je, tam celý rozdává. Tam nevylezu, tak tam nemůžu, tak já musím dolů, no. To já nemůžu nikam, ale on je nahoře vpravo. To já nevím, jak se tam mám dostat. Já už vím, tady tomu mám vzít tohle a jedu. No, už se tam zase vzdával, hele, a ho zabiju, on je nepřítel. No, tady budu pěšky. Tak. No. Doleva nebo dolů? To jsem si měl asi rozmyslet dřív. Teď už tam neskočím, no, sakra. Musím vzít teďka tudy. Mu říkám bezpečná cesta. Což tady vylezu, tak. Kdybych mě mohl občas vystřelit, to by taky se hodilo. Já nevím, jestli úplně chci tady putovat s motorem, radši ne. Vyskoč, tak. Co to je? Nějaká brána? Já jdu do sudu. Neměl jsem jít radši do brány. Já nevěděl, že to půjde do toho sudu. Je, tak teď nevím, co bude v bráně. Tuž asi nepotkám nikdy. Kočko, umři. Dala mi kiwi. Jasně, tohle sjíždí, jo. Pirátská loď. Tady ještě nebylo. Čas. No, já jsem chtěl do té brány, to by mě třeba portlo do pekla.
Ježíši, já jdu zase od začátku a to jsem nebyl ani v nebi. No, jsem mu to ukradl taky hlavou. Ale tohle asi neprojdu, nebo projdu, no, to neprojdu. Ale nechci to na hlavu. Ty Vikingové jsou neústupní, pořád se tady budou objevovat. Takže teďka ale budu mít aspoň šanci. Jít do té brány. Abych si mohl vzít jejich skejty, ale nechci. Aby trvalo moc dlouho a dopadlo by to zlé. Zde musím dostat ke zdi. Tak. No tady nevím, jestli se procpu. Jo, dobrý. Se sednu. Tak babu Jagu nechci. Tak necháme motor, ona ho nechala za play. Odjelo to. To prčic. Se nedá uřídit. A proč já to tady vlastně řídím? Protože tady to stejně budu za chvíli potřebovat, jo? Možná. Se tam zabil. Tak. No, jsem nemusel a neměl zabíjet tu slepici. Dejte mi nějakýho slepičáka. Nutně potřebuju. Tak. Jau. Ne, do nebe zase. No, já jsem tady to nebe ještě nedokončil, já to musím prostě dokončit, třeba jsem tam na konci udělal něco blbě. A tady nejsou nepřátelé, je tady jenom, teďka tady vlítne jeden a ten mě dostane. Respektive dva, to přece není normální. Proč, co to tady dělám? A teď se tam objeví znova, jo? Co tam bude objevovat furt. Tady musím skočit víc. To je vejš ten stupínek. Já na tom stupínku vyskočím, zabiju to a jdu normálně dál. Já se prostě v tom nebi nevyznám. No, já jsem všechno zničil. Vikingu, dělej, já vím, že přijdeš. Tak, jedu. Počkáte asi tudy. Všechno tady zničím, to nevím, jestli jsem dělal nejlíp. A konec asi jo. Když tak udělejte ten krok, ne? Tak vás zabiju za to. Ano? Chtěli jste to? Máte to. Já patřím motor. Objevte se tady někdo. Ty ne, ty nemáš motor. Jsem dal vzdávacího člověka. Ne, nemám čím letět. No, a těma bombama je zabiju všechny. I s jejich skejtama. No tak to nevím, co teďka mám dělat. Teď se můžu akorát tak zabít. Počkat, já mu můžu přece sebrat i jinak. Jenže on je teďka na schvál dole. Takhle, tak. Musím na pixel přesně a rychle pryč. Tak. Ježibaba. Jsem jí zničil i kýbl tentokrát. Jak jsem tady to přeskakoval? Jo, tady jsem potřeboval od tohohle. Prčic. Od medvěda motor. To není normální, přece takovýhle level. Už bych čekal jako poslední a ne nějaký v prostředku, nebo kde to jsem.
Tamhle tady doleva nahoru, tam někdo může vyskákat, to snad ne. Tak, teď mi tady dejte dělo. No, motor, někdo, já musím sem doleva. Tak. Kachnu, jo. No, tak lepší než nic. Tohle zabiju. Jestli to jde teda, vypadá to, že je to nějaký nesmrtelný. Tak, a pokračuju zase pěšky. Teďka hned zahnu. Tak, to jsem minule neudělal, to by bylo podle mě lehčí. Ale teďka doprava, jo, doprava. Musím furt počítat, že se tady něco objeví a začne mě to zabíjet. Jo, tady je ten portál. Tak já jdu do portálu tentokrát. Jestli se mi to povede, sakra. Ne. Tak. Bonus. A to druhý E mi nedají. No, to bylo celý, jo. Aha. 9 Eček mám. Kočka. Tak mám zameták. Tak, hezky si jedu dolů, tady už jsem nebyl. Všechno tady zametu. Sice mám jenom dvě střely, ale hodně účinný. Ne, sakra, co s ním? To na mě ani nehodil. Byl z toho tak vyjevený, co tady dělám. A on tady nic není, já potřebuji zase motor, ježiši. Čas, no. Blbče. Ne. To tady můžu takhle přeskakovat. On je rychlejší. Game over. Můj postup se nějak zpomalil. A hlavně začínám pořád od začátku. Tak tady nevím teda, jestli jsem tady náhodou neskončil. Čeká, to jsem mohl ještě přeletět. Tady bych to vzal radši pěšky, to je mnohem bezpečnější. Skoro teda bych řekl. Ne! Ježíš, oni to zničili. Ten šíp, tank. Tankem by se tady tak hezky jezdilo. Ten šíp, co padal dolů, tak zničil ten skate. Slezu, vylezu. Tady potřebuju ten jejich skate. Tak kýbl od baby, jak ji odjel. Skatem to vemu sem, tady to vemu pěšo. Tady to vemu zase skejtem. To nebylo dobrý. Kolik mám životů? Nula, jo, sakra. Co ještě takhle vemu? Takže ti to nemůžu vzít. Tak, nečekal. Byla ještě nastartovaná ta. Dobrý. Tak by to bylo k ničemu. Tak. Jau, bomba do hlavy, no. Ajejejej. Tak teďka. Konečně dodělám to nebe. Teď už vím, že tam musím vyskočit vejš. Jedna kostička mi tam dělá problém. Všechno v pohodě. Tohle v pohodě, tohle v pohodě, tohle. A teď musím skočit víc. To
jsou takový parchanti. To snad není pro... A tam už byl exit. Tam je konec, tam je tam ženská. Oni mi to zničili. Oni mi zničili motor. Tohle si vemu tak. Ježíš, ono to zničí i motor, to mi nikdo neřekl. Teďka ho zase nemám. Už ho mám. Ježíš, pryč. O, dobrý, nemůžu to vzít třeba tudy někudy? Nemůžu. To by mi stejně nepomohlo, tady ještě není problém. Problém začíná. Dobrý, ježibaba. Já jsem se netrefil na motor a ve vzduchu to nejde ovládat pořádně. Ježibabo. Tak. Tak tohle snad už musí být poslední level, ale není, že jo? Nebo vypadá to, že není, no ale... Vypadá to šíleně a já nemám motor. Teda ty medvěde, pojď sem, dej sem motor. On nejde. No, kam to poslal? No, tak jsem to zničil, no, akorát. Tohle přece nemůžu proskákat nikdy, ani kdybych chtěl. Tak, musím tudy. To je šílenost. Regulární šílenost. Kachnu, objednávám kachnu. A přijde medvěd, no. Tak. A zabiju zdávače. Pokračuju. Cípni kachno. Se bojím vyskočit. Ježíš, teď jsem se otočil a bál jsem se hned, že to skončí špatně. Naštěstí to kupodivu špatně neskončilo. A do portálu už nejdu. Třeba by tam byly jiný písmena, ale... A to by mi mohlo dát život, jo. Tak to jsem měl zkusit. Moc tomu nevěřím, že by to tam bylo. Kočka. Jestli mě teďka zabije, která mě snad nikdy nezabila. Tak dolů už nejdu. Budu radši sem. Tady to trošku vyvraždím. Au. Nebo to vyvraždí mě. To je taky možný. A pravděpodobnější. Parchanti se tady sypou. To snad není pravda. Já chci někam do bezpečí dovnitř. Ježiši, bomby, všechno tady padá. Au. Měl jsem jít dolů a doprava. Tam bych byl v bezpečí, už jsem zase v tom blbým nebi. Počká, jsem někde jinde. Co je? Jak to? Tady je medvěd v tomhle nebi. Au, už jsem tady byl dlouho teda. Já se z toho nedostanu. Já to vidím bledě. Co mě zabilo, tak teďka teda vůbec nevím, co mě zabilo. Tak to tímhle způsobem se tam nedostanu. Pustce. Já bych se chtěl kouknout ještě na další level, jestli tohle poslední podle mě není, ale co to tady je za šílenosti? Ježíš. To nechci.
No, tak to nepůjde. To je konečná tohle, co jsem tady předvedl. Tak zabít Babu Jagu. Teďka tohle tady proskákat. Tady sehnat motor, který jsem si odprásk. A když ho neseženu, tak co? Jako tady to proskákat nahoru. Tady musím počkat na medvěda znova. Se tady určitě objeví. Protože jinak to nejde. Ale k něčemu to tady být musí, takže to asi musí jít. No, asi by to šlo, kdybych neskočil tak daleko. Ještě naposled to zkusím, jestli tady neudělám nějaký... Jo, hele, já se napoju odsaď. A medvěd přišel a dal mi motor, takže dobrý. Bombardér. A já potřebuji kuře. Kachnu. Kde? Kachno. Sakra, dělej. Tak, to bylo jen tak tak. Co to je? On tady visí. Mě tahá dolů. Tak, já máš to. Tohle, i kdyby tady nebyli nepřátelé, tak to stačí. Já jsem to zmrvil, já jsem to totálně zmrvil. Tady jsem nebyl, jen tohle. Úplně jednoduchý. Život hájí úplně zbytečně. Jak to, že tady není? Se tady zase zabiju zbytečně, do toho musím střelit? Aha, to je tajný. Třeba tam budou jiný písmena. EX, no bohužel. Jak to, že to bliká? A jsem dostal život? Jak je to možný? Tak dobře. A oni mi zmizeli všechny písmena. Jsem to přechválil. Vylezte nahoru, kočky. Ne, oni tam budou blbnout. Tak. Nevím, či mě zabíjejí, možná když zajiskřej. A tady je zase ta šílená loď. Já nevím. Co tady? Ježiši, já jsem přímo nad dělem. A počkat. No, hurry up, jasně. Tady už je ten, koho mám osvobodit, do prčic, já se tam nedostanu. Ježiši, co to je? Jsou normální. Tomuhle říkají normální level. Jo, ono to se mnou sjelo a tam byly bodáky, aha. A jak to mám jako přelíst? Co když to přelezu takhle? Onem. No, tak si chcípnu tady. To se nedá. To není normální. Já se zkusím připojit. Jsem na začátku, takže já končím. To je šílený. Šílený level. No, je to škoda, abych se chtěl podívat ještě dál, sakra. Asi radši, moment. To já si tady uložím pozici. Kdyby náhodou jsem se o to ještě měl pokoušet. Třeba na F1. Tak na jedna.
Na jedna. Tak, mám to uložený. Když tak si to můžu načíst tady a pokoušet se od tohohle dál. A ještě jednou zkusím nebe. Takže ono je tam nekonečno těch blbounů, který se tam objevujou. Takže o to je to složitější. Kdyby se tam objevily jednou a je zabil a hotovo, tak není problém. Ježišimarja, už tam ani nedojdu. A teď to začne. Tak objev se. Stokrát se objev, já tě stokrát zabiju. Hele. Že by se tam neobjevovali nekonečně krát. Já jsem jí chtěl rozstřílet, protože předtím jsem do ní jenom vlez a nic k ničemu mi to nebylo. Co když se znovu takhle jenom takhle připojím a nechám se zabít, půjdu zase do nebe? Asi ne. No, uvidíme. Nevím, na čem to závisí. No, ale tohle teda tady u tohohle konce tady nepomůže ani kdyby do toho ty lidi naházeli. Hele, jdu tam. Milion peněz. Když takhle to nebe to kazí. A ani když do toho nebe nejdu přece, tak tady už v tom levelu mě to nepřipojí. Tam odtuď, kde jsem umřel. Tak teďka skočím hned do toho, protože... Tak, a co? Úspěšně dojdu. Dlouho jsem usnul, no, ale dostal jsem se zase do podsvětí, a když jsem se probudil. A konec. Tak já nevím, co tohle to má být. Abych si nahrál ještě nějaký body, nebo nevím. No takže to by bylo New Zealand Story. Nebo jak se to jmenovalo, že jo? Jo. Hra, kterou jsem hrál vždycky, tak jenom... Ani první level jsem snad nikdy... No možná na ten rekord jsem to někdy pokoušel, ale to byl taky tak jeden pokus. A teď jsem si to zahrál teda pořádně. Docela je to teda propracovaná hra, to mě překvapilo. Já si asi pamatuju tu hru z nějakého NESu nebo z něčeho takového, tam to vypadalo úplně hrozně jednoduše, ale tady to má hromadu animací. A vůbec jsem nevěděl, že se tady dá nasedat na ty motory. A to, že ze zhora na ně můžu nasednout, nebo ze spoda si je přilepit na hlavu. Každý je jiný, každý má jiné vlastnosti. Některý vydrží víc střel, některý zase je strašně pomalej a těžký. A podobně. Takže to je úplně šílený. Já jsem si vždycky myslel, že je to jenom normální plošinovka, kde chodím s kůřetem a střílím z luku a to je celý. Ale že tam jsou takovýhle možnosti, to jsem teda nevěděl. A potom ještě pod tou vodou, kde musím dejchat zase a je to založený úplně na něčem jiným. A vlezu, vykouknu z vody a můžu po nich foukat vodu po těch nepřátelích. Tam už opravdu nevěděli, co tam ještě přidat. Takže docela dost propracovaná hra. A to pozadí, jak je pěkně udělaný. A všude jsou tam ty nápovědy, kam má člověk jít, takže nebloudí zbytečně. To je super, že to tam má ty šipky. A není to jako, že sakra nevím, kam mám jít a musím to hrát tisíckrát, abych si zapamatoval, kam mám jít. Tak jdu prostě podle šipek. I tak jsem sice někdy zabloudil, ale aspoň mě to navádí, kam mám jít. No. Trošku mě tam mátlo to, že některé ty plošinky můžu proskočit hlavou. Vlastně asi všechny. Ale nemůžu je projít ze strany. Takže když někde potřebuji takhle jako šikmo skočit a nad tím je plošinka a ještě zeď, tak je potom divný, že já vlastně proskočím tou hlavou, ale do té zdi už neproskočím. Ale kdybych u té zdi proskočil ze zdola nahoru, tak by to taky šlo. A
to taky přináší ten, tu nepříjemnou věc, že když jsou tam bodáky a já proskočím jenom tou hlavou, ale teďka nevím, si nejsem úplně jistý, jestli když proskočím hlavou a neskočím úplně na tu plošinku, jestli mě to zabije, to myslím, že ne, že mě ty bodáky zabijou, až když tu hlavu, nebo až když se tam dostanu opravdu. Ale to teďka úplně přesně nevím. Ale je dobrý, že je to jedna z mála her a nevzpomenu si na nějakou jinou, kde to tak je taky. Ale určitě nějaká taková je. Že ty nepřátelé se zabíjejí o ty bodáky taky. To většinou není teda. Většinou je všechno proti mně. Oni si tam veselé blbnou, jak chtějí. Chodí přes bodáky a jenom mě to zabíjí. A tady to zabíjí i je. Nezabíjí je teda to, že oni si tam střílejí, samozřejmě, to by se tam povraždilo úplně všechno, ale taky by to nemuselo být špatný. Takže když nepřítel vystřelí na nepřítele, tak toho nezabije, ale když se dotkne těch bodáků, tak tam aspoň je spravedlnost. No. Ale trošku mi tam vadí to, že když za prvý, že je tam těch nepřátel nekonečno, jako úplně mi to nevadilo. A někde je to potřeba často, aby mi tam právě přinesli ten motor a já se někam vůbec dostal, protože ho k tomu potřebuju. Ale vadilo mi, ale nestávalo se to často, že někde jdu a najednou přímo za mnou se objeví ty dveře, ze kterých lezou ty nepřátelé a zabijou mě. Protože se tam objeví třeba ježek, kterýho se stačí dotknout, anebo ta vosnatá koule taková. A nemůžu s tím nic dělat. Takže to je trošku škoda. Mohli by se objevovat vždycky někde dál ode mě a ne přímo tam, kde jsem já. No a jinak ty úvodní menu, nebo úvodní ta obrazovka s tím, s tou mapou, ta tam je strašně krátce a rychle zmizí, že já si ani nestínu pořádně přečíst název té lokace, kam jsem se dostal, což je škoda. Ale zas tak strašně to nevadí, protože na tom moc nezáleží, ale kdybych si to víc prohlíd, tak bych aspoň věděl, jak daleko jsem asi v té hře. Což ani pořádně nevím, protože to vždycky tak rychle zmizelo, ale myslím si, že jsem byl někde v prostředku nebo za prostředkem. A je to docela dlouhá hra teda. Na to, že je to automatovka. A tenhle ten level, ve kterém jsem skončil, ten je teda dost šílený. Všude samý bodáky, nikam se nedá pořádně hnout. A když už se konečně někam dostanu, tak mě zabije čas, no, což je teda blbý. Ale to nebe jsem nepochopil. To teda opravdu vůbec nevím. Myslel jsem si, že občas se dostanu do nebe a něco se stane. Že když ho dokončím, tak třeba dostanu ještě jeden život nebo něco takového. Jenže já se dostanu do nebe a stejně mám game over. A ještě jako bonus v těch předchozích levelech po připojení začínám úplně od začátku toho levelu. Nebo toho světa. Když to normálně, když jsem se připojoval, tak jsem začínal od toho tam, kde jsem skončil. Aspoň mi to tak přišlo, teda ještě jsem se tomu divil a říkal jsem si, že je to dobrý. Ale teď tady v tom levelu už se to zase nedělo, tam jsem se zase připojoval na začátek toho levelu, takže nevím. No. Možná v tomhle dalším, v pozdějším levelu už to tak není. No a stejně tak se mi líbí, že když mě trefí nějaký nepřítel třeba tady tou sekerou do hlavy, tak ta sekera mi zůstane zaseknutá v hlavě a já s tím umřu a spadnu někam. Většinou to bývá tak, že prostě ta sekera zmizí nebo ten projektil nebo cokoliv a já ztratím život. Ale tady to zůstane se mnou a padá to se mnou. Takže paráda, no. A trošku mě tam vadí ještě to ovládání ve vzduchu, což je teda zase součást ovládání, což je často problém. Dá se na to zvyknout, ale je to škoda, protože kolikrát jsem kvůli tomu chcípnul, že člověk chce něco přeskočit nebo někam skočit, že se musí pořádně rozeběhnout nebo pořádně udělat dva kroky místo jednoho. Nebo když zkrátka vyskočím na místě nahoru a chci ještě prostě začít ten normální skok, tak už ho nezačnu. Protože jsem nevyskočil, když jsem šel. Vyskočil jsem na místě, takže potom udělám jenom nahoru a udělám jenom takový malinko. A když jsou tam bodáky, který chci přeskočit, tak je prostě po mně. Když udělám krok a pak skočí, tak to udělá normální skok do dálky. A stejně tak, když skočím normálně do dálky a najednou si to rozmyslím a chci zpátky, tak už to ani nezastavím, ale jenom to trošku zbrzdím. Takže to v tom ve vzduchu se to prostě hůř ovládá, ten skok. Což je škoda, to by tam vůbec nemuselo být a mohlo by to být ovladatelný víc. Ono by to mi moc nepomohlo, že bych se dostal třeba dál, to ne, ale bylo by to jako příjemnější. Takže za mě fajn hra. Asi bych jí dal hodnocení super, možná, že i. A ještě uvidím, možná jenom, že jako
nadprůměrná dobrá hra. Protože zase, že by to byla hra, kterou bych si řekl, že jo, to si musím hnedka zahrát. Ale uložil jsem si pozici, protože kdyby náhodou jsem něco zjistil, nebo ještě někdo chtěl, abych to hrál a pokoušel se o to, to by asi nebylo dobrý, to bych se 2 hodiny pokoušel o to, pokořit jeden level a stejně by se mi to nepovedlo. Ale třeba jsem tam na něco nepřišel, no, a to teda nevím. Každopádně ten čas by mohl být aspoň delší, jo, když už se konečně někam dostanu, vypětím všech sil, všude samý bodáky, všechno a konečně už jsem dál a přijde čas a zabije mě. No, nebo to připojování, jo, ty automatovky většinou bývaly takový, že tam se můžu připojovat, aby na tom hodně vydělali a tím se dostávám dál. No ale tady prostě ani to připojování mi nepomůže, tam můžu naházet 1 000 000 a nikam se nehnu. No takže to byl New Zealand Story hra. Byla to hra na přání od tady Petua, který získal nový odznak, který má speciální schopnost vidět všechno steampunkově. Takže třeba může rozebrat svůj počítač a dát ho dohromady z ozubených koleček a zatopit pod kotlem pod ním. Třeba bude fungovat líp. A nebudeš hrát elektriku. A jinak tady na tom webu můžete najít seznam všech mých videí, který nahrávám. A případně mě tam podpořit a objednat si taky nějakou hru na přání. A tohle byl New Zealand Story, no. Na automaty. To bude asi podle mě nejlepší verze. Nejhezčí. Nejlíp zpracovaná. Protože na těch automatech to vypadá většinou vždycky líp. A jak říkám, překvapilo mě to zpracování, že je takhle hezky prokreslený. Tak zase příště.